Dobré ráno, Dolores, já vás vítám u sociálního podnikání a kafe s ním. Dobré ráno. A zeptám se vás hned na začátku, co pro vás znamenají slova sociální podnikání? Tak sociální podnikání pro mě znamená vlastně to, v čem jsem se našla, kdybych to tak mohla jako zhrnout, protože já jsem dlouho dělala v sociální oblasti, ale měla jsem i takového podnikatelského ducha, tak si myslím, že teď zrovna můžu spojit to, co mě hodně baví, a je to ta sociální oblast a to podnikání. Mm-hmm. Vy jste ambasadorkou pro Moravskoslezský kraj, co vás k tomu vedlo? Tak co mě k tomu vedlo, tak možná i moje zkušenosti, možná nové možnosti, poznat konkurenci, jak to je i v jiných krajích, tak hodně mě to zajímalo, tak jsem ráda, že se toho můžu zúčastňovat. Uh-huh. Organizace People Planet Profit vás k tomu nějakým způsobem pomohla vám k tomu tématu, nebo jste si vyhledala tu organizaci sama? Tak já jsem se dozvěděla, že vybírali řízení pro tuto na tuto pozici, takže jsem se přihlásila do výběrového řízení, protože se dlouho zabývám tématem právě sociální podnikání. Takže jste vlastně šla přímo za tou svojí myšlenkou konkrétně a chtěla jste dělat víc, než děláte dosud. Tak určitě nevím, jestli víc, ale myslím si, že to právě v Moravskoslezském kraji možná nastartovalo takovou novou oblast, činnost, protože právě díky tomu, že jsem se stala ambasadorkou, tak mým úkolem mezi jinými bylo zorganizovat dvě panelové diskuse. Jedna byla proběhla na Moravskoslezském kraji a druhá na magistrátu města Ostrava. A podařilo se mi tam zorganizovat hodně sociálních podniků a díky tomu vznikla nová myšlenka a my jsme v Moravskoslezském kraji mohli založit klaster sociálního podnikání a jmenuje se Synec. Uhum. A tu svou oblast byste popsala nějak, má nějaká specifika? Tak já si myslím, že specifika je právě to, že má zelenou, že nejenom to, že tam je hodně sociálních podniků, ale i právě Moravskoslezský kraj hodně podporuje sociální podnikání. Právě to, že i vznikl ten Synec, klaster sociálních podniků, kde je zatím 28 členů organizací, prakticky podporuje Moravskoslezský kraj. Takže si myslím, že to je úžasné, že máme podporu kraje. Mm-hmm. Takže jako ambasadorka se snažíte šířit sociální podnikání. V rámci toho navštěvujete i právě různé organizace, kromě těch akcí, jak jste říkala, popisovala. Uvedete nám nějakou konkrétní nebo obecně vůbec, jak se vám dařilo přes celý ten rok v této činnosti? Jo, určitě. Tak já musím říct, že mě se dařilo. Já jsem se více zaměřila, protože právě Moravskoslezský kraj těch sociálních podniků má hodně, takže jsem nechodila tak více po neziskovkách. Samozřejmě taky, ale hlavně jsem se zaměřila na ten soukromý sektor, kde jsem právě chtěla, aby i v tomto sektoru to sociální podnikání bylo více propagováno. A myslím, že se mi to podařilo, že právě hodně podniků vůbec o tom nevědělo a mohla jsem navázat spolupráci tak, že jsem například získala i nový výrobní program, anebo je ta spolupráce slíbena. Mm-hmm. Takže do budoucna to podnikání ve vašem regionu vidíte jak? Tak já si myslím, že ho vidím velmi dobře, jednak protože jsem říkala, že kraj to podporuje a založili jsme ten klaster a myslíme si, že to taky bude velká pomoc a jednak to, že díky tomu projektu taky ten soukromý sektor dostal o tom, si myslím, hodně do povědomí, že něco takového existuje a že ta vzájemná spolupráce neziskového sektoru a soukromého sektoru se může zlepšit. Vy jste vlastně ambasadorkou pod záštitou People Planet Profit. Jakým způsobem vám tato organizace pomáhá v té vaší činnosti? Tak určitě tím, že měla hodně skvělých propagačních materiálů, které se mohla rozdávat, určitě i nějakou radou. Takže já si myslím, že hodně, třeba jak jsem něco nevěděla, nebo prostě něco, tak ta propagace i to, že jsem mohla jít po podnikách a říct, že třeba si můžou podívat na www.českesociálnípodnikání.cz, taky jako hodně bylo, že nezastupuji nějakou organizaci, která třeba nemá žádné jméno, tak si myslím, že to taky hodně pomohlo. Děkuju mnohokrát. Není zač.